Čau, já jsem Tělo Šmirika a dneska tady se mnou Citron. Takže já zdar lidi. A dneska tady máme další díl z naší série Hrdinové věku. Přesně tak, lidi, koukejte kolem mě, něco lítá, jak bych byl nějakým Matrixu. No a vidíš ty ruce temný, to je jak z Don Star, vkradou nám tady oheň. To máš pravdu, pane, protože jsem minule se stejně docela bál, abych se přiznal. Nicméně bychom teda ve Twilight Forestu, pokud byste teda nevěděli. A minule jsme se sem tady konečně dostali a my jsme u takovýhle temný věže, která nám teda furt jako nedovoluje, aby jsme do ní vlezli. Co jsme tak koukali, tak... počkej, co to je? To je jelen, aha, říkám. Já jsem jenom chtěl říct, že jestli jste neviděli minulou epizodu, tak pravděpodobně vůbec nevíte, jak jsme se sem dostali, takže to je pravda. No. Takže určitě se koukněte k Citronovi, máte to tam, tohle v popisku videjka. Kaž Atlas, kolik jsme toho našli, ahoj Bambi. Jo, pravda, Bambi tam. Ok, nicméně, my tady máme teda takovýhle Atlas a čuš na to, kolik jsme tady prohledali v Twilight Forestu věcí. Máme tady nějaký waypointy, že se tam dneska chceme jít kouknout na dva dungeony, takže pokud se nám to podaří, tak se na to dneska koukneme. Ale tady tohle tu velkou Dark Tavern dneska teda asi nenavštívíme, protože jsme furt nenašli způsob, jak se do ní dostat, protože furt je to takhle, já nevím, jak to prostě... Prostě furt je obklopená nějakým, ježišpada, je obklopená nějakým tím štítem. Můžu říct to ano. S těma koboldíma čarodějema? Jo, povídej, no. No, jako v těch poznámkách od těch goblinů, jestli víte, jak padaly ty knížky, tak se psalo, že tady někde v okolí mají být zdroje toho štítu, který nám brání to otevřít. Takže možná, že kdybychom bloudili chvilku tím lesem, tak potkáme nějakýho koboldího čaroděje, nebo goblinního, a mohli bychom to kouzlo zrušit. Hele, to je svítící houba. Ukáž. Hej, pode mnou. Já tě ani nevidím poprvé. A, tamhle se. Jo, ty mě nevidíš, ale z nás dvou tady mám blindness já. No teďko poradě vůbec nic nevidím taky, no dobrý, už toho vidím víc. No, takže my se třeba, snad se nám to podaří, třeba někdy najít nějakýho tohohle koboldího čaroděje, ale to budeme fakt muset nechat asi někdy na příště, protože jako, nevím jak to říct, prostě nemáme čas tady teď momentálně hledat. No byla by to asi nudná epizoda, jako zkusíme to takhle ještě, já nevím, chodit 20 vteřin, jestli to není někde jako poblíž třeba, ale jinak se přesuneme k tomu dalšímu dungeonu, co jsem našel a můžete se určitě těšit. Asi tak, no, prostě jak vidíte, vůbec nic tu není, jenom temnota, černota. Jo, černota, jo, tak ano, pozor. Ano, přesně tak, ale ani ty koboldi tady nejsou. To je pravda, že teďka se kolem mě ani nespomnou, že snad jenom kolem té věže. No ale fakt se tam nic důležitého nepsalo. Byly tam dva druhy knížek, jeden popisoval právě to kouzlo a druhý popisoval, jak to bude vypadat v té věži, že tam prý jsou nějaký knighti, jako nějaký rytíři temní a že potom tam je jeden závěrečný boss, kterého když porazíš, tak když umístíš jeho hlavu, tak ti ta věž odemkne jakoby, ježiš, já jsem něco našel, ale to je obří pavouk. Ty jo, portni se na mě. Máš obřího pavouka? Jo, a koukej na něj. Ježiš, a je na něm nějaký tento nonc. Wow. Druid? Jo, to už jsem zabil. On? Není, tyhle už jsem zabíjel předtím. Ale jenom tak jsem chtěl říct, že ta trofej tě pak jako přesune do nějaký další části věže, která je zamčená. Víš, jako tam je princezna Fiona v nejvyšší komnatě, nejvyšší věže. Až tak myslíš, že tam jednou uvidíme zlobra. No, možná. Jo. Never ending lore. Co to je? Co? Mist Wolf, nějaký neviditelný vlk? To je super, tak to tam někde bude i trál, pravděpodobně, pozdravuj. No já už jsem ho zabil a získal jsem chudák. Z něho... Kůži. Počkej, White Wolf Pelt. Tak ok, to se asi hodí. No v každém případě, pokud jsme doteďka na nic nenarazili, tak to asi necháme být, musíme si to nastudovat a vydáme se do toho nového dungeonu, co ty na to? Jdeme na to. Tak, vidíte to lidi, takhle jsme se krásně najedli. Nicméně, koukejte na to, tamhle před námi nějaký ten dungeon, co tady teda Citron objevil. No to je nějaká špatně vygenerovaná houba tady zdegenerovaná, já nevím, no, co to má. No vypadá to tak, já jsem se právě na to jako koukal, říkám, hej, co to sakra je, ježičko, mi to sebralo houbu, ne, houbu, mrkev, ježišmarja. Ta houba ti sebrala mrkev, to je drsná ano, houba. Ano, přesně tak. Je to vážně zvláštní. No, takže tak, nevím, co tam jako objevíme. No co to já myslíš? Taky nevím, ale vypadá to, že vevnitř budou nějaký žebříky, už tady mám nějakou dřevěnou podlahu, jo, to nic není teda. Hele, nemyslíš, že tady třeba žijou nějaký houbový trpaslíci? Lidi? No? Je to možný, no, a nejhorší ze všeho jsou trpaslíci. Proč? Že jsou malí, vlezou všude. Já je lovím. Jo, aha. Tak, ale... okay. Já nevím, jestli to má cenu jít vůbec nahoru. No jako takhle, tahle ta věžička byla blbě vygenerovaná, ale možná, že když půjdeme do té prostřední jako, tadyhle, jako víš, tak možná je tam něco bude. Tak dobře, no, tak počkáme. Já nevím, já to ale chci vidět, co je nahoře, jako i kdyby to bylo blbě vygenerovaný, tak je to rozhodně zajímavý dungeon.
No, je to zajímavý to určitě, ale teda nevím, jestli tam něco bude, no. No, no uvidíme. No, ale víš co, kvůli něčemu to tady být jako musí, ne, že ne? A teďko, nahoře budem a nic. Hele, tak aspoň natěžíme nějaký houby, jako mě to nevadí. Houby? OK. Natěžíme. Tak jsme Češi, ne? Tak si dáme houby a samozřejmě. Bude to dobrý. Houby do huby. Něco tady? Ne, vůbec nic, nope, nope, nope. Oh, pozor, tady můžeme přeskočit. Zvláštní, jo. Ale jako zajímavý dungeon, jenom nevím teda, co to jako tady má být. Pointa, že jo? No. Yeah. Tak prosím tě, Vendale. Já už vím, jakou to má pointu. Má to pointu, že mě to má zabít. Já si myslím, že normální člověk by se nezabil při lezení na tuhle houbu. No, tak vidíš, já asi nejsem normální. To teda nejseš normální úplně, ale to nevadí, jako za chvilku už tam budem. Rozhodně je to zajímavější pro mě, než chodit v tom temném lese, kde mám blindness, ti povím. Já tam totiž vidím tak 3 bloky před sebe a když už něco vidím, tak seš to ty, což jako se může zdát jako super věc. Ale občas bych rád viděl i něco jinýho. Opravdu? Ano, opravdu. A co třeba? Já nevím, třeba koně zvracet v barvách francouzské trikolory. Ježiši Kriste. Dobře, tak už jsme tady nahoře a no nějaký... ještě ne zcela, ale už tam skoro budeme. Nějaká novinka. No jako ještě. Prozatím jsme na nic nepřišli, ale já už mám skoro stack hub, takže mě to za to stálo. Dobře, stack hub máme, no tak nemáš aspoň rád něco. Houby? Hele, moc ne. Nemáš rád houby, nemáš rád smaženici? Moc ne. Jako tak já bych si třeba v tuhle chvíli taky nedal, ale mám dny, kdybych si fakt dal smaženici. Hele, koukaj, ta houba nad náma levituje. A jo. Pěrešník. Deštník, no ale já mám málo bloků, tak nevím, jak se tam dostaneme, pozor. Spíš jak do toho bych se dostal. Do toho, na co ty myslíš, člověče, počkej, já to rozkopnu. Já na to mám. No ty už neskákej, nebo se pochroumeš. Myslíš, že ve mně něco bude? Hele, nevím, ale když už jsme jako vlezli takhle vysoko, tak už bychom to mohli dolíst. Já si myslím, že tam opravdu nic nebude. Já ti věřím čím dál víc, ale když už na to sakra lezu, tak už to sakra vlezu. A jsem... Jeee, ty jsou ptáčci! Dobře, tak aspoň něco jsme tu našli. Máme tady ptáčky. OK, a teďka můžeme dát závod, kdo bude dřív dole. Mám skočit? Ne! OK, tak ne. Sumo, počkej, proč se to seklo? Leti, mě to nějak jaksi odpojilo ze serveru. Řeklo mi to, že prej lítám a že to není povoleno. Takže prostě najednou jsem se objevil teďko tady dole. A co to mi říkáš, dej u týhletý nějaký studny, že tam je nějaký poklad. Takže asi se na to kouknout, schválně. No jako já si tohleto pamatuju z Twilight Forestu, že když doplaveš až úplně dolů, takže aha, by tam měla být čestka, ale je možný, že se budeš topit potom, takže až to doprozkoumáš, tak se portneš na mě, dobře? Jo, no čestka a jediný, co tam je dobrýho, tak jsou nějaký chleby jenom. Tak aspoň něco, no ne. No jo, akad, sorry, já umřu. OK, tak se portni. No! Já ti řeknu, já mám takový štěstí. Mám půl srdíčka. Tak to abych tě praštil. Ne, opohy se. Proč mám poison? Ne! A budeš farmit nutrici, budeš farmit nutrici. Já už jsem z té žádnou neměl. Ale když už ses respawnul, tak bys mohl aspoň na mapě... já jsem ti chtěl říct, že bys mohl... Dělám věci, nevíš? Hlavně my nevíme, kde je portál, tak se mohl zatím označit. Tady máš věci. Jo. Oh my god, to neuvěříš, koukej, co jsem našel. To vážně? Já jsem našel tvoji hlavu. Hele, ale mám takovej dotaz. No. Proč když zajdu sem, tak najednou tady mám ty portály, co jsme viděli u té věže. Já nic nemám, takže... Přesně tímhletím směrem. To máš halucinace. A tady ne, tady jo. Halucinace. Počkej, ale ne, počkej, já se chci zeptat, jestli tady náhodou třeba nebude ten šaman. Máš halušky, nebude. To... Hele, ale jo, tady jsou nějaký ruiny. No jako jsou, no a tam jsem kolem toho šel, ale nic tam nebylo. Nevím, jako prohlídni to, jestli chceš. Já vím, že tady někde byl nějaký hobití jako domeček, tak ho musím najít. No to najít. Je on? No tak to je ono, tak to jsem, je to takový kopeček? Aha. No tak já se na tebe portnu, očkej. A furt je to blíž k tomu, jakoby, furt, víš co, tady ta blbost. Aha. No, kobol tady už se objevuje. Žádný vednali neexistuje, dobře. Vednali ne. Už jsem tu vednali. Koukej na to. No jo, moc pěkný, jako. No tak tohle to právě bylo, mělo být označeno na mapě, akorát jsem to omylem udělal kousek vedle, no. Ježíš, já mám hrozný hunger, já se nemůžu najíst. Máš to taky? No, ne. Čím to je? Čím to je?
Tím, to je nevím, ale já jsem zase neměl blindness předtím, a teda měl já a ty ne. Já mám hrozný hunger, no. Tak se najes, ne? No nejde to právě. Ale jde to. Ne, nejde to. Nejde, a už jsem dole. To jsou nějaký... Wow. Hezký ruiny. Ti řeknu. Mám taky hunger, no. Vidíš to, já to říkal. Tak to na mě nepůsobilo. A lítaj tady nějaký Matrixový tento nonci. No to je voda, jak jsem říkal. No jo, tak mě se to neukazovalo, zajímavé. Už tu jsem, o, ježišmarja, tady je torček, ježiš. Je creeper. Ale počkej, ale tady bude asi taky nějaký boss, to není možné, to není jen tak. Právě. Jo, musíme najít teda, jako, ale je to teda pěkně divný, jak tady tím procházím a vůbec nic nevidím, jo. Asi je to na čas, protože nám ubývá pořád ten hlad a pak nás to začne zabíjet, že jo. Já tady nemůžu zabít ani toho kobola už najednou. Já jsem našel bedrock. Jsem pod tím, to nejde? Já jsem asi pod tím dungeonem. Citrone, ano. Já nevím, co se děje vůbec. Ty jsi byl zabit koboldem. No protože já jsem do něj hitoval a nic mu to nedělalo. Proč to děláš? Proč to děláš, Vendali? Tak si na mě musíš portnout. Ale musíme vyplavat nahoru nejdřív. Chlapče, chlapče jeden. No, tak to půjdem. Tak a teď se, ještě ne, teď se můžeš portnout. Já jsem za tebou. OK, já jsem nevěděl, že plaveš. Hele, tady někde ty věci jako budou, ale nepovím ti, kde to je. Já nevím, kde jsi byl ty a kde jsem byl já, víš? Já jsem šel jinudy, abych toho našel. Ježišmarja, já jsem mě to našel. Našel jsem Minotaura, to je Minotaurovo bludiště. My jsme na Krétě celou dobu, v městě Minos. Já jsem našel Minotaura, portni se. Já nemám žádný věci, nic. Ježišmarja! Já ho nemůžu hitovat, fakt no, ne? Ale je, našel jsem asi světlušku. Mám dvě věci, portni se. Vem si je. Chceš mi teda říct, že když porazíme Minotaura, tak... Možná, ježišmarja, jde sem. Tak se to možná otevře? Možná. Ale já ho nemůžu hitnout ani. Vidíš taky, no to říkám, že to nejde. No ale tak to je špatný, to tady je asi nějaký kouzlo, který neumíme vyřešit. Je to nějaký divný lidi. Máš všechny ty věci, nenechal jsi tam něco? Hele, sebral jsem úplně total všechno, takže ale počkej, doufám. Počkej, já jsem našel takový ten hrad s tím ličem, jak jsem říkal, takový ten kamenný, vidíš jo? Jo, no jo. No tak tady v tom právě, hele, lapis. Tady by právě, co, tam byl sample, no tak tady by právě měl být takový ten lich, hele, když si zapneš ty advancementy a dáš tam Twilight Forest, tak právě toho bychom měli zabít hnedka po té naze, ze který jsme si udělali ten armor, jo. Abychom se necítili naze. Víš, co by bylo zajímavý, jestli třeba náhodou tohohle liče náhodou nemáme zabít. No však máme. No jakoby, jasně, ale jako, aby jsme si odemkli tam tu věž třeba. Jo takhle, že bychom museli porazit tyhle ty bosse dřív, než nás to pustí na tamty, no tak možné to je, hele, kdybys chtěl, tak já už jsem vevnitř. No já právě koukám, kudy bych tam nejlíp. No normálně proboř něco, to nemá žádný chod. Dobře, tak to znič. A já už to zničil, tak pojď za mnou. Nazdár. Jsem ti tam hodil. Zombíci, Dobrý, tak se pobojuj si tady, já dobrý, a já jdu nahoru. Já jsem koukal na Walking Dead, takže v pohodě. Wow, spawner shards, dost hustý, co se z toho dělá? OK, asi nic. A zdár. Tady by měly být nějaké truhly na těch knihovnách občas položené. Jo, tak... jo, tady mám jednu. No, tak se občas rozhlédni. Yes, našel fire charge, ale ty nemůžu... Mám tady nějaký tři poťáky, který nemůžeme použít. Koukám na to, no, nemáme je ještě odemčené, takže necháme je tu a já se zatím probořím dál. OK. To, myslím, že tudy. Jo, tady nějaký vyčky tady slyším. Jsme někde dál. Počkej. Jdeme? Jo, tudy se jde právě za tím ličem nahoru. Kniha, lítající učebnice, to nechceš vidět. Cože? Zvýšil si já s divákům. No já to už víc mít nemůžu. Promiň. Takže rád bych. Mini pavou. Těch skeletonů tady boha. Musíme ničit ty, víš co? Jo, já se o ně postarám a ty to nič. No ale pozor, já musím ničit ten nahoře, nevím kde seš ty. Aha, já jsem někde dole. Počkej, tak já to zničím tady. Au. Počkej, nemám náhodou Black Quartz, mám Black Quartz, to rychle zničím Black Quartzem. Jo, Black Quartz je daleko lepší. A sakra, no to máš pravdu teda, ale já to bohužel neničím tak rychle. Já jsem zabil tady lítající učebnici, jej, koukám se to spadnout dolů. Ničím tady spawner, portni se. Taky mám jeden tady, počkej, kde seš?
Jo, a! Počkej, to mám rychlejc. Neběží. Nice. Okay. Dobrý. To bylo super. To už to je rychlejc, jak mám ten Black Quartz. Díky bohu, že ho furt do sebou nosím teda. Musím si potom udělat taky, já myslím, že ten krystalový bude lepší. On je tvrdší, ale pomalejší. Jo. Wow. To je podle mě jak ironovej a diamantovej, jakoby. Ohledně toho, nebo já nevím. Jo, a který je lepší teda, mi řekni, jako z těch, co máme reálně. Já nevím, ten kvorcový je rychlej, no ale... No, já si právě myslím, ale že ten krystalový je tvrdší. No ale tak třeba tím nějaký věci s tím jako nedáš zase, že jo, no. No jako rozbiješ je ale pomalej, že prostě se s ním už manipuluje. Jo, jak mířej, ne, ty skeletoni, wow, dobrý animace. Jedou tady, to je hrozný. Hele, ježiš, pavička. Když budeš moci, tak pojď za mnou nahoru, já už tam skoro totiž jsem. Potřebuji já jídlo. Se snažím ještě tady rychle je zabít a zničit ty spavnery. To je never ending story, ti teda povím. Hele, ty jsi úplně nahoře nebo kde jsi? Skoro nahoře úplně no, akorát říkám, že budu potřebovat tvoje jídlo. Já už taky jsem skoro právě nahoře. Nevím kudy jdeš, ale tudy rozhodně nejdeš. No já nevím, ty tady nejseš právě, já jsem úplně nahoře. Ty jsi úplně nahoře, to máš vyčištěný? No, že když se portneš, tak já tam jsem přesně, teďko ještě na tom mě sice zabili, ale... Portni se. No ale jako jsi úplně nahoře u toho bose, protože já stojím pod ním. No já jsem jakoby u nějaký už plenkový něco, nějaký okay, stavby. Tak přesně já taky, tak já se portnu a tebe to mě zajímalo totiž kde seš, počkej. No. No tak já jsem byl úplně na tom samém místě, ale já tě nevidím, ty tu jsi někde. Já jsem umřel. Jo aha, no tak takže tam jsem přesně portnu byl a tebe akorát, akorát živej. Dobrý. Hele, a teďka pozor, tenhle ten boss, ty jsi s ním ještě nebojoval, on po nás bude střílet takový koule a my je musíme odrážet do jeho štítu, jako už jsme to dělali u tamtoho bose, s tím, že až mu zničíme všechny tři štíty, on se může rozdvojit, roztrojit nebo něco takového, tak prostě zabíjej všechno kolem sebe, OK? Jo, tady máš jídlo, ještě se nes. Děkuju, to je všechno? Mám toho málo už. Jo, v pohodě, to by mělo stačit úplně, takže děkuju. Takže počkej, do štítu nebo mimo štítu? Koule odrážet do štítu nějak. Jasně. Klidně používej i ten Shockwave Sword, jestli jsi ho vzal, já ho třeba mám. Ne, já ho nemám. To nevadí, to nevadí. Jo a bacha to, ať nepropadneš dolů, protože tady vidíš, že jsou občas díry v těch schodech, tak jdeme na to? Jo, jdeme na to. Okay. Rychle na něj. Tak jo, počkej, až vystřelí, on by to měl dělat. Okay. Možná máme zabíjet ty jeho stíny, ne, nemáme. On po mě vyhodil. Wow. No tyhle ty koule. Jo, chápu. Přesně, přesně. No a odrážej to na něj. Já snažím. Dobrý. Good, ještě jeden štít. To pomohlo. Má to, pojď. Nějaký special zombíci. Tady je. Yeah. Dobrý, hezky jsme ho řízli. Kde? Pojď do něj. On se furt portuje, furt ty zombíci jdou přede mě. Hlavně nemlať mě, prosím tě. Já vůbec nevím, kde jsem. No, vidíš to. No ale tak se portí rychle. Já se snažím! Good. Super, je, co to je? Enchantovaný armor a sebral jsi mi ho. OK, jo, jaký jsem pešák. Já vidím, jako kdybys na sobě nic neměl. Wow, to je unbreaking brnění, tak to je hustý. Tak to si klidně můžeš vzít. A Golden Sword, který je oenchantovaný, jaj, koukej na to. Oh. Jinak tu trofej si nechávám. Nechám ji domů. Já si to chápu. To nechám ji domů a bude to dobrý. I Golden Sword jsem si vzal. Dobře, a já mám nějakou tady tu Scepter of Twilight. Ale to nestřílej, už jsem skoro mrtvej. No, tak dobrý, my jsme teda porazili Liche dneska. No a pozor, když se podíváš do advancementu, jakože jsme toho prošli už hodně, jo, ale pointa je, že se nám tam odemkla ta hydra, ta tam nebyla předtím vidět. Jo, to ještě není všechno. Hele, Mazebreaker pickaxe. Wow, tam je nějaký, no tak to je dobré, tak to budeme moci potom možná se dostat i do té věže. Nevím no teda. No já koukám na to, že Secret Labyrinth Vault, tak to jestli to nebude ono. Možná. Protože možná. My jsme tam dole měli labyrint přece. Měli, to je pravda. A možná, že tam nějaký čestce teda, když jsme tam našli nějaký čestky, tak je právě tenhle ten pickaxe. Tamhle je truhla nahoře. A jo, no je tady spousta. Ale v ní jsou knihovny, no tak to si vezmu. A je tam prázdná mapa. Potřebujeme knihovny? No jako nepotřebujeme, ale tak když jsou už hotový ty knihovny, tak je vezmou, víš co, můžou s nám hodit někdy, já nevím na co tady jsou, na enchanting asi ne. Na clay taky nepotřebujeme na 100%. No tak nevadí. Jako máme ho dost, že jo, ono nám padá z takový ty fish trapky, jestli víš. Jo. No a teďka už by tenhle ten dungeon měl být v pohodě, protože to nejtěžší jsme zabili, takže můžeme ještě zkusit chviličku proskoumávat.
jakože tady jsou postranní věže normálně na prozkoumávání, takže myslím, že by to mohlo stát za to. No, to by se mohli. Počkej, já tady jsi byl nebo nebyl? Asi jsi tady nebyl. Nevím, ale něco jsem už našel teďka. Hele, klidně může mít každý jiný směrem, tady jsou stejně ne, jenom zombíci. Tady jsi šel, to vidím, jak tam jdeš. Zombíci a skeletoni. No, to nemá cenu tady být zrovna v této věži. Ale stejně bych to prošel, protože jestli tu někde jsou česty, tak je nechci minout. To je pravda, no, to určitě ne. Jako poušny brát očividně nemůžeme, což mě mrzí, ale třeba tady bude něco jiného ještě. Já mám karbičku, to nechci taky. A nevyplatilo by se třeba sbírat ty iron bary, že bychom to potom doma mohli rozstavit, to železo? Asi ne, co? Nebo já nevím, ale možná já, jo. Já nevím. Ale na druhou stranu, my když jsme našli železo, tak ho bylo třeba fakt hodně a ještě ho nemáme furt dotěžené, takže asi ne. Ale jinak nápad asi dobrý. Se schválně kouknu, půjdu až úplně dolů, jestli tam třeba něco nebude, asi ne, co? Jako úplně dole? No ne, tam by měly být zase nějaký postranní spawnery na ty knihy, na ty učebnice. No, já už jsem teďko tady, tady nic není. Je to nějaký zvláštně vygenerovaný. Přijde mi, že tady ta věž třeba je úplně nedokončená, že nikam nevedou ty schody. Právě. Je to zvláštní, ale nemám to tomu dungeonu za zlý, jako ten lich fungoval a to je to nejdůležitější. Asi tak, no. Jako já mám no ty... ale je no, možný no. Fakt, že jako se nám to třeba potom odemklo. Možná by se to mohli potom jít zkusit se vkouknout, jestli se to třeba náhodou neodemkla ta věž. Já bych to zatím nechal, ať nám diváci napíšou jak na to a vrátíme se tam až někdy, víš, jakože nemusíme zase vidět úplně všechno. Spíš se podíváme po nějakým novým typu dungeonu a ta věž, protože vypadalo, že je asi nejsložitější, bude až nakonec. Aha, magic map si máme udělat, což je super, protože já jednu mapu mám, a tak z ní by to mělo si myslím mít nějak. Počkej, magic map. No my tady můžeme teda vycraftit teda, jak říkáš, nějakou magickou mapu. Aha, jo. Ale na to potřebujeme nějaký pírko. Já mám dobrý a pírko mám, nemám. Jak se dělá to pírko? No a tady já to koukám, to dělá z glowstone dustu a my ho nemáme, nemusíš mít glowstone dust, hele. Potřebuješ světlušku, berries, to máme obojí a ravens, takže musíme zabít nějakého havrana, z toho uděláš to magický pírko. Doprostřed a kolem něho papír a máš magickou mapu. Jo. Takže, tak dobře, tak můžeme to nějak udělat, no. Takže půjdeme ven, zkusíme se vykopat ven a najdeme nějakého havrana. Hele, já jsem našel havrana, jak si teďko o něm mluvil, takže počkej, mám ho zabít? Počkej, já se na té portnu ukážu. Jo, zab ho. Au. Sorry. Ještě. Wow. Pírka máme. Máme pírka, což je super, máš krafťák, hele, já dokonce i jeden mám, ještě z minula, koukej. Jo. Já jsem chtěl říct, že nemám. Hele, doprostřed, já vím, že to nevidíš, ale doprostřed pírko. Jo, počkej, máš světlušku? Ne. A ok, tak musíme ještě najít světlušku někde na stromě, rozkopej prosím tě stěnu a půjdeme do toho lesa najít nějakou světlušku. Já ji najdu, neboj. A když ji najdeme, tak to můžeme vykraftit. Taky vezme, prosím tě. A nechceš ještě havra na jednoho? Ne, v pohodě, nech ho žít, já si tu světlušku vezmu, jo? Dobrý, já ji vemu. Ok. Drží mi, tak jo, hele, světluška, pírko, torchberries a mám z toho magický pírko, koukej, držím ho. Tady, za tebou. Já už jsem tady u tohohle, Tak a koukej, a teďka doprostřed pírko, já vím, že to asi nevidíš, okolo nevidím, papír. A máme magickou mapu a pozor, a teďka hele, když ji použiju. I can see for miles. Wow, ok, tak to ukazuje očividně, to je docela zajímavý, koukni se na to, on to ukazuje, kde je jaký biom a co je tam za bossa. To je hustý. To je rozhodně hustý, já vidím tam nějakého bílého liče, vidíš to taky? Nějakého sněžného. A je to celkem blízko. To by asi jsme mohli prozkoumat, protože to bude zase nějaký jiný druh hradu, no tak tyhle ty věci dřív nebyly v Twilight Forestu, aspoň nevím. Ok, tím my se teďko teda vydáme za tím ledovým ličem, nebo co to je, nebo mečem, nebo co to bylo, no to nevadí. Ličem, je to lič. Liči? Já jsem liči král ličů. Ano, přesně tak. Já mám rád liči, já miluju liči. Já taky mám rád liči. Jo, a měl jsi... To, hlavně takový to nakládaný. Jo, ale ono i čerstvý je dobrý, ale měl jsi liči juice někdy? Počkej, neříkej mi, že to je ty. To je Yeti asi. Neříkej mi, že to je Yeti. To je asi Yeti. Jinak liči juice jsem měl taky, ale... A je dobrý. Lidi, to je Yeti. Yeti ho, já ho jdu zabít schválně. To je Yeti. Je to Yeti, no jo? Je to Yeti! Našli jsme Yeti ho. Nechytil. OK. Co ti z něho padlo? Arctic Furt. Aha, jasně. My tady máme teďka jeho... nějaký kožešinu nějakou jeho a z toho si můžeme asi udělat speciální oděv, jo, a taky že jo, se kterým bychom lépe viděli pravděpodobně.
Tady mám ještě další Arctic Furna, vem si to. Mi to hoď, kolik toho možná je? Možná jo, možná bychom z toho mohli něco udělat. Aha, no já jsem nevzal bohužel ten krafťák sebou. Další dva jetiové! Tak je zabíjej a nafarmíme trochu týhletý fur a jakmile ji budeme mít více, tak si můžeme udělat celý ten oděv a budeme vidět. A to je dobré. Vidíš taky ty partikly, no. Ne? Jo, úplně jak sněží hrozně. No právě. Pozor. Dobré, mám hodně životu, tak je to dobrý. Okay. Je ty, on mě drží. Dobrý, už je mrtvej. V pohodě, všechno dobrý, je to mrtvý. Dobrý. Ale já už mám 8 teďka, kolik máš ty? Já nemám ani jedno, já mám plný inventář. Jo, takže to sbírám já. Hele, v pohodě, tak ještě nafarmíme něco málo. Akorát já se musím najíst, musím si opít maso potom. Ah, jsem spadl dolů. Už je skoro mrtvej. Je. Kobol, už zase kobol? Děláš si ze mě legraci? Kde jsi tady vzal? Já nevím. Okay. Ale dobře, no zkus uděláme teda nějaký ten krafťák. Tím. A jestli z toho vůbec můžeme něco vytvořit, by mě zajímalo. Hele, hned to bude, jenom vyhodím vajíčko, to nechci, krafťák. Já zkusím udělat... Kde mám ten fjur? Nehodil jsem ti ho? Ne, já ho nemám. Tak asi jsem ho nechal dole, nejspíš mi spadnul. Jo, mám ho. Já se portnu na tebe. Hele, tak jo. Ne, ty jsi tam zase hodil. No. Tak počkej, já udělám čapku. A navíc mi to nedá, ještě boty možná. Počkej. A jde to? Jako jde, koukej. Kaže... Oh. Jak budeš vypadat, mě zajímá. Ty nevidíš, co mám na hlavě? Ne. Tak si vezmi tyhle ty věci na sebe, ty. Já jsem je tady hodil. Ukáž. Vyhoď nějaký blbosti, já to pozbírám. Arctic boots. Arctic. Oh, to je hustý! Ale bohužel nevidím to jako o nic lépe s tím na hlavě, takže asi musí být kompletní to brnění. Je. Zase kobol? Hele, no tak... asi jo. Bohužel to musíme nafarmit a mohli bychom se potom vydat na toho mrazivýho liče, ale já nevím, kolik na to máme ještě dneska času. Já si myslím, že pro dnešek by to krásně stačilo, jako abych se přiznal. No ne, že máme bych to chtěl až lidem odpírat, ale taky si myslím, že to byla kupa, takže jestli chcete vidět další dungeon a nebojte se, už se brzo určitě vydáme i domů, tak se mrkněte na další epizodu u mě. Přesně tak, takže určitě v týdnu vyjde, nezapomeňte se kouknout a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, tentokrát už ale v teple. Tak jo, čus. Mějte se a čau.